to stalo? Oh my god. No tak to nekecej. No tak to běž. Černá kouzla a magie, dámy a pánové, vítejte u Kouzlení s Prájou. No takže jak jste mohli uhadnout, dneska budu, dámy a pánové, čaroději a pojďme na první zapnutí. Asi jsem čarovný. Asi mi přišla nějaká ta sova a pojďme na to. Spousta muziky. The New Era, Ježíši Maré, ono to na mě bude i mluvit. A to musím hrát i s tím, se zvukem? Ne! A teď jsem to nechtěně přeskočil, no to si děláš srandu. Já jsem to chtěl jenom stlumit a ono to přeskočilo. No nic, sova už letí, boys, máme tady sovu! Přileď mi sovu a řekni mi, co jsem, co abych byl? Já bych byl Havraspár. A už tu jsem? Volunteer registration. This name is for your eyes only. Tak to neuvidíte. Choose your code name. Jak mě budou říkat? Zkusíme Prajera, jestli mi ho nikdo nezebral. Tak, Prajer. Ne, někdo už je ministr jménem Prajer, to si děláš prdel. What the fuck, kdo mi šlohnul Prajera? Tak zkusíme Prejskrima. Tak, jak to máme všude. What the fuck, on mi někdo vzal i Prejskrima? Ty, ale to jste někdo udělal fakt schválně. To nikdo nepoužívá. Proč jste mi zebrali Prejskrima, to si ze mě děláte srandu, ne? Tak si dáme jenom Prej. Jenom Prej už taky je? Ty vole, to si ze mě děláte prdel. Tak si dáme jenom PR. Ty vole, PR musíme mít aspoň 3 charaktery. What the fuck? PR si tam dám. To si děláš kozy, ne? Počkej, tak si dáme... PR potržitko. Potržitko to nežere? Já tam nemůžu dát ani potržitko, to si děláte prdel. Tak si dáme jenom Prej SCR. To mi neříkejte, že to někdo bude mít jako. No, výborně. Takže jsem prosím profesor Prejsecer. To je jméno, vole. To ten prs by byl lepší jako. Stay safe, OK. Constance Pickering? She's a pancake Pickering? No tak to si za mě děláš prdel, holka, ty vole. What the fuck, we have been changed with disastrous calamity. Nějaká kalamita se postarala, hoši. Great calamitous. Everything that anyone has ever feared, revered, or held dear in the wizarding world. People, things, even memories have been stolen and displaced. Všechno pojebali. Všechno ukradli. Vzpomínky, věci, lidi se postraceli, všechno se postracelo. A i vzpomínky. A musíme to navrátit. A rychle, Statue of Secrecy is in danger of being broken. Few calamity basics, no dobrá. Tu je normálně Harry Potter. Priděkujeme, že jsi přihlásil, že pomůžeš ministerstvu. Já jsem se nikam nepřihlásil, jako. Sorry. Nic není. Magical me? Výborně, takže Magical Me ukazuje, kde jsem ve světě. Magic always leave traces. Magia vždycky zanechává stopy, ty vole. OK, takže máme kliknout na stopu. To return this foundable. To už jsem kliknul na stopu. Tož nesmějte se, bo budete na kameře, ty tam mám nějaký magický předmět, vole. A tak proč to dáváš do ARK, vole? Já nevím, bo to po mně chtělo. Tak to vypni, ne to ARK. Počkej, ty to píše SOS. A nic to nedělá. Oh dear. Co to je? Hagrid is trap. Oh my god, božinku můj. Hagrid je chycený. No ty se tam nesmí, Hagride, vole. Princezna je tež taky Hagrid, víte? OK, takže musíme odstranit, jak se to jmenuje? Web. Jak je web? Síť? Ale to je ta. Pavučina, pavučí síť. Dobře. Tak, search. Hledám. Jo, takhle, takže ono teďka jak moc velké to bude, aby to prozradilo ten čarodějský svět. Takže teďka to vypadá, že je to low, threat level low. No tak to je fajn, to nemusím ani nic straňovat, ne, když je to low.
Ty, co teď asi mám jako dělat? Trace to cast Diffindo. OK? Diffindo! Tož tak, taky dobré Diffindo jsem tam dal. Good. Diffindo! Tož taky magič som. Čaroděj a kuzolník. Hagrida jsme zachránili, dívej na frajera. Hagridu žije. A teď mi zmizel. Returned. You overpowered the kumblem. Ano. To bylo to kouzlo, víš to? To byl magický a čarodějný zaříkavač. Tak, Rubertus Hagrid. Dostali jsme jeden fragment. A Care of Magical Creatures, rang 1, výborně. Teď tady máme soba. Experience, 500 zkušeností jsme dostali. Výborně, magický sob, úplně fajný. A new spell. Good cast. Ty vole, já jsem měl dobrého jelena. Tak já myslím, že jsem úplně nejlepší magič. Bo mám dobrého jelena. Co, parody? Tak, výborně. Plus 830 zkušeností a 20 pacek. Well done. Well done? OK, prý, když si vrátil Hagrida tam, kde patří. Jsem ho hodil jako asi pod paží, ne toho Hagrida, do někam jsem ho odnesl. On se teleportoval zpátky do Bradavic, ne? Když si máš pod paží Bradavice, tak... Jo. No dobré, no skvěle. Well done. Tak, výborně. Klikám na něho. OK, takže na ministerstvu si vedou... Přesně tak. Ne, prostě na ministerstvu si teda vedou seznam všech těch věcí, co jsme tam vrátili. OK, takže já už to začínám chápat. Prostě na světě se uniká nějak magie a my musíme zahlazovat stopy. Právě proto jsme na tom ministerstvu secrecy, to je jakoby ministerstvo tajnůstkaření. A my musíme zahlazovat ty stopy po čarodějích a tak dále, aby se to neprozradilo muglíkům, že jo? Přesně tak. Takže teďka, když jakoby zachráníme ty věci, tak je potom zapíšeme do registru kouzel. OK, tak proč tam nezapíšeš Hagrida? A 25 pacek k tomu. Care of Magical Creatures, 25 out of 35. No výborně. Rubertus Hagrid, výborně. Emergency, return found at Česko a navrácen do Bradavic. Viděli jsme jednoho. Tak fajn. OK, takže se můžeme do toho registru kdykoliv vrátit. Tak, trace icons on your map corresponding to matching sets of registry collect tables a tak dále. OK. Takže máme najít nějakou další fun table. Takže jsme tu. Tu je nějaký telefon, nebo co to je? Ty, Maro, už musíš začít vysvětlovat. Takže lidičky, co se tady teda děje? Tohleto malinké modré, tak to je jakoby Pokémon. To je to, co se spavnuje ve světě, na co se kliká, co se schání. A to jsou ty foundables, to jsou ty jakoby kousky té magie, které my musíme zahladit a vrátit na to ministerstvo. Teďka jsme tady našli teda nějaké potvory. Co mám udělat, Serge? Maro, ty jsi taky náš poradce. Já bych si vypnul AR-ko. Jo. To bude jednodušší. Takže vypneme AR-ko. OK. Tu je nějaký malý... Baby Niffler! OK, teďka musíme zachránit, ne, toho Baby Nifflera? Tady teda obtížnost, to máš něco jako, jaký máš kruh. Aha. Kruh Pokémonu, takže tady tohle to máš zelený. A uděláš to, že? No. Incomplete? Aha, takže počkej, to se blbě bude jednou rukou čarovat, no. OK. Takže jsem začaroval. Ebu flubu! Výborně, něco s nima robíme. Nice, a zachránili jsme teda malinkého Nifflera. Takže to je teďka jako kdybychom chytli teda toho Pokémona, prostě jako kdyby si házel pokebal. Tak, returned, on se samozřejmě vrátil, Baby Niffler, jeden fragment, takže zase jelen, všechno jsme zvládli a level up, takže už máme level 2, dobře mi, výborně. Tak, level 2 za prvních pár minutek, reward summary, jasně, dostali jsme zase 3 pacičky, no a teďka ho teda vrátíme, že, když na něho kliknem. OK, je tam dalších 5 pacek, ale to je Magi Zooloži. Zooloži? Dobře, tak jdeme zpátky do světa. No a teďka level up, výborně, level 2, on ten začátek, než se tím člověk prokliká, bude vždycky dlouhý. A našli jsme spoustu potíků a dokonce i penízky, výborně. Congratulations, level up, a i klíč jsme dostali, pěkně. Klíče si říkal, Máro, že jsou jako inkubátory teda.
Jo. Stříbrné jsou jako modré inkubátory a zlatý je ten nekonečný. OK. Takže potom tady máme teda ještě daily questy, tady vidíte, že se to resetuje za 5 dní. No a teďka už teda můžu tady na něco kliknout. Výborně, našli jsme dianty, našli jsme nějakou teda květinku, teďka jsme našli semínka a ještě tady byla někde vodička. Máro, na co to teda je? Mezitím já tady budu dělat nějaký ten další encounter, na co jsou teda ty semínka a ta dianty a tady tyhle ty věci. Semínka a vodu, tu potřebujeme na zasazování v skleníkách. Já vím, že ty skleníky jsou také problematické, protože to má vždycky určitou dobu, kterou se to musí klíčit. Mm-hmm. A ty se musíš po té době vrátit k tomu skleníku a máš 30 minut okno, ve kterém to musíš vybrat. Takže já musím v reálném světě se vrátit k tomu skleníku, jo. A prostě tam máš třeba od dvou do půl třetí, tam prostě musíš být a musíš to vybrat, jo? No tak tím, to je dobré psycho teda. Asi nejlepší věc, kterou zasazovat, jsou muchomurky. A ty trvají 24 hodin, takže ty musíš další den přijít na to místo ve stejnou dobu. Ve stejnou dobu, jasně. A máš půl hodiny na to, abys to vybral, což se mi ještě nepovedlo nikdy. Tak to je docela dost zajímavé, že teda zasadíme něco a máme za určitou dobu se přesně na to místo musíš vrátit a vybrat to. A když to teda zvládneš, tak ještě nevíš, co za to. No, dostaneš tu rostlinu, že? Jo, takhle, které okay. Vysadíš nějaké semínka, tak dostaneš tu rostlinu, kterou si vysadil. A s tím, že je to pro všechny ta samá rostlina a aby si dostal někdo jiný, než ten, kdo to zasadil, tak musíš jakoby přispět k tomu a tam se myslím, kdo to hrává energie. Aha, tak začíná to být teda už docela zapeklité, no a my jsme tady zoomágové level 2 a dostali jsme nějaký treasure tank. Můžu ho otevřít? Asi jo, ale nevíme teďka kde. Jakou krabici jsem dostal, víš? Treasure tank. No a teďka se nám tady objevila nějaká hospoda přesně. Tak na to zkusíme kliknout, to by měl být něco jako Pokestop. Tak, jasné, takže tady si můžeme vzít žrádlo. OK. Takže, jo. Hard to swallow is out of range. To ti odběhla GPSka, no. tak se nepodíváme na hard to swallow. A tady tyhle ty velké si říkal, že to jsou teda jakoby gymy. A tam se teda bojuje, tam jsou nějaké raidy tam nebo něco bojuje, takového. No. A může se i ve více lidech. Výborně, teda tak to si dneska ještě vyzkoušíme. Těžší úrovně se musí ve více lidech, protože to sám nedáš. Jasné, je to jakoby gym level 1, 2, teda raid level 1, 2 a tak dále. Tak fajn, tak to by byl zatím nějaký takový úvod. A je to teda docela dost nadlouho, ale my se teda aspoň trošku zkusíme projít. Já se v tom zkusím trošku zorientovat a uslyšíme se za chvilku, až dojdeme tady k nějaké té tvrzi, nebo co to je. No takže, už jsme teďka chvilku poseděli, měl jsem čas se na to podívat a zamyslet se, o co teda tady jde. Malé domečky jsou teda pokéstopy. Toto je teda místo, kde si můžete doplnit energii. Tak jak v Pokémonech jsme sbírali berička a pokébaly, tak tady tímhletím si tady doplňuješ energii. Tak výborně, co jsme to dostali? Nějakou Worcester sauce nebo něco takového. No, teďka tady jsou jakoby tady tyhle ty svítící kravinky. To jsou právě jakože ty místa, kde se magie jakoby ukázala na veřejnost. A my, protože jsme součástí toho ministerstva tajemství, tak se snažíme ututlat magii, že jo. No a právě tady třeba je nějaká krabice a jsou tady kolem něho ty pixie, nebo jak to nazvat. No a my je musíme zahnat a ten předmět schovat a poslat ho zpátky na ministerstvo. Aby se mudlové nedozvěděli nic o magii. Takže jdeme na to. Tady musíme udělat takové M-ko jednoduché. Výborně, jednou rukou to jde. No, hraje se to fakt špatně jednou rukou, ale dá se. No a už jsme doma, takže pojďme si ještě projet, co všechno je tam nachystané pro nás v Harry Potterovi, na co všechno se zaměřit a co bychom si možná měli vysvětlit a hlavně pojďme si pokecat o tom, jestli tahle ta hra má nějakou budoucnost, nebo jestli to vůbec stojí za to zkoušet, a nebo jestli se to vůbec vyrovná Pokémonům.
No a teďka, když tady stojím, tak se mi tady objevila jedna foundable, tak rychle na ní radši kliknem, než nám zmizne, protože já ještě potřebuju dodělat level 6 a na level 6 přichází něco velmi, velmi důležitého a to je povolání. No a tady máme nějakého červíka chyceného v tornádu, tak rychle tě toho tornáda zbavíme, snad. Good, no, mohlo to být lepší, ale toto nevypadá, že by se povedlo. A povedlo se, výborně, takže jsme tady zachránili nějakou potvůrku. No jo, ty jsi mi ale vděčná, že? Tak utíkej. Výborně, takže jsme zachránili teda Billywinga, výborně. Takže to je zase zoomagie. No a dál tady dostaneme teda zkušenosti, ale furt mě to nebude stačit na level 6. Tam nám ještě teda troška chybí, troška víc, no. Ale našli jsme nějaký mysteriózní item, to jsem ještě teda neviděl. Ministry Memos, OK. No a teďka tady máme teda kolekce, to je něco jakoby takové malinké pokedexy. A tady když to všechno pochytáte, tak to jakoby potom splníte a odevzdáte celou tu kartičku. Takže tady jsme vrátili teda toho Billywiga, dá nám to rank v Zoomagi. A tady potom můžeme teda vrátit ještě dinosaura, kterého jsem chytnul, Erumpert. Jo aha, my jsme ale sehnali jenom jeden fragment, takže on se vám tam zapíše úplně celý, až když budete mít třeba 4x zrovna tady tohodle nosorožce, nebo tady můžeme vidět nějakého draka 15x a tak dále. Takže jakoby musíte těch potvor chytit víc, abyste si je potom mohli i zapsat, jo? Tady třeba si je nějaká lama, kterou taky budu muset chytit 4x a tak dále. Takže když se tady podíváme na to prostřední tlačítko, tak tady můžeme najít valut, co jsou teda naše věci, co právě máme u sebe. Tady jsou různé elixíry, což jsou teda v podstatě jako berička, ten Extasimulo Potion, to je prostě beričko, které použijete, aby se vám lépe chytali nebo jakoby odstraňovali ty zábrany kouzelnického světa. Potom tady máme Healing Potion, tím si doplňujete energii a životy. A potom je tady Buffalo's Brain Elixir, který je v podstatě jakoby lucky egg, že dostáváte dvojité zkušenosti. Když tady půjdeme dál, tady máme potom ingredience, které už teda máme jakoby celé, hotové. Ty se používají na lektvary. Tady jsou samozřejmě klíče a scrolly. Ty scrolly ještě přesně nevím, na co jsou, ale myslím, že ty scrolly jsou právě spojené s tím povoláním na level 6. A klíčky jsou teda jakoby inkubátory. Ten zlatý je jakoby ten jeden na furt, jak máme i v Pokémon Go, ten permanentní inkubátor. Tady máme potom runestones, které budeme používat v těch fortresses. Bohužel jsem vám tyto pevnosti nemohl ukázat, protože ten telefon, jak jsem říkal, že není úplně v pořádku, tak prostě se rozhodla, že GPSka bude protestovat a k žádné jsem se nedostal. No a tady potom máme seeds and water, to znamená semínka a voda. A ty se používají tady právě tady v těchto sklenicích, co tam můžete vidět vzadu. Takže ne všechny pokestopy se proměnily na jakoby ty pokestopy v Harry Potterovi, ale jakoby ten klasický pokestop je tam, kde vám dávají to jídlo, tam, kde doplňujete energii. Potom některé se proměnily teda na tyto skleníky, kde, jak už vysvětloval Marek, zasadíte nějaké semínko, ono podle toho, co to je, tak dlouho se bude klíčit a potom tam za tu dobu musíte přijít přesně na čas, máte půlhodinové okénko, kdy tu ingredienci můžete sebrat. No a zmiňoval jsem teda míchání lektvarů, tak si můžeme hnedka jeden umíchat, ne? Takže to byla valut, tak teďka tady máme potions. No a tady si můžeme ty lektvary vytvářet. Tak, klikneme tady na Brew Now a tady vidíte ingredience, které potřebujete třeba na to, abyste si udělali ten lakijek. Tady mi chybí třeba dvě mochomůrky a nějaký písek, ale můžu si tady udělat Expultimo Potion, tak jdeme na to, protože všechny ingredience mám, takže dáme Brew a on se mi teďka 2 hodiny bude vytvářet. Což je taky taková sranda, bylo by pěkné, kdyby něco takového jsme měli v Pokémon Go. No a tady už teda vařím potion a můžu udělat ještě další. Tady a můžu, výborně, ale na další už nebudu mít ingredience. Tak teďka se mi tady vaří 2 lektvary a jakmile se dovaří ten první, tak se začne vařit i ten druhý. Potom tady máme teda registry, to je jakoby právě ten Pokédex, kde se můžete podívat na všechny ty vaše zvířata, co už jste chytli a ty foundables, které jste odevzdali a tak dále. A já jsem teďka tady udělal nějaký level up, ani nevím čeho, ale dobrá tedy. Tak výborně, jo, tady máme ty oddities, tady jsou nějaké artefakty, tady máme zase Wonders of Wizarding World, to znamená divy čarodějnického světa, tady máme potom ta magizuologie, to známe asi úplně nejvíc.
Tady máme něco z ministerstva a tady jsou třeba legendy Bradavic. Jo, takže tady máme takovýhle prostě jakoby Pokédex. Potom tady máme i dole, když budeme pokračovat, tak tady máme nějaké challenge, které teda ještě nemám splněné. A tady nějaké mysteries. No a tady jsme našli noviny Daily Propheta, který samozřejmě taky jsme museli hnedka uklidit, aby to nějaký mudl nenašel. Potom tady máme teda professions a to jsou ty povolání. O tom si popovídáme za chviličku. A potom tady máme ještě portkeys, což jsou teda ty krabičky, jakoby naše vajíčka v Pokémonech, akorát tady jsou to prostě krabice a na ty používáme ty klíče. No a potom tady napravo, tu máme jakoby questíky, co známe, researche. Takže daily assignments, co se mi podařilo splnit. Vzít jednu ingredienci, super, tak jsem dostal nějakou energii. Potom tady máme nějaký udělej jeden poťák, to se mi splní za hodinku nebo za ty dvě. A tak dále. Potom tady máme speciální eventy, coming soon, brzy přijdou. Potom tady máme achievementy, tady samozřejmě už jsem si třeba přidal jednoho kamaráda plus 300 zkušeností. Potom tady máme, že mám zakástit 5 různých kouzel, to se mi taky už povedlo. Jo, toto jsou v podstatě medaile Pokémonního světa, takže tady jsou to achievementy v Harry Potter světě. No a SOS assignments, to jsou jakoby úkoly od ministerstva. Takže já jsem se měl nasnídat Pokéstopu 5x, teda 3x, tak si pozbíráme. Potom najít 2 foundables, to jsme taky našli. Výborně, výborně, výborně. No a potom, že máme vrátit teda jeden obrázek na ministerstvo, to jsme taky vrátili. A kolik máme zkušeností, no tak bejbátka, já vím, že se tady rádi vykecáváte. Dokonce bonus reward jsme dostali, za to, že jsme splnili všechny 3 v ten daný den. Takže máme ještě 5 mincí. Kdyby se nám tady objevila nějaká foundable, abych mohl dodělat ten level. Oh my god, mně chybí fakt prostě úplně čárečka miniaturní na to, abych si mohl vybrat povolání a ono se mi tady teďka nic nespavne, že? To je ale pruser. Potom tady vpravo nahoře máme teda ještě obchod, kde si můžete nakoupit tak samo jak v Pokémonech, prostě něco, co potřebujete. Tady je dokonce nějaká akce, kde dostaneš penízky, nějaký detektor, energii a dokonce potíky jenom za 49 korun, no super! Samozřejmě, nenakupujte zbytečně. Tady nalevo máme potom friendlist, což už taky pár kamarádů jsem získal. No a potom to nejdůležitější, tady naše kouzelnická kartička. A tady si můžete nastavit spoustu věcí. Takže můžete si tady nastavit titul. No a já tady zatím mám odemčený jenom jeden titul, takže Statue of Secrecy Supporter, takže podporuju. No tak, kliknem? Tak, výborně. Takže podporuju ministerstvo tajemství, nebo tajnůzkaření, nebo jak jsem to říkal. Tady se dá nějaká fotka i snad vyfotit. Jo, kamera. Já si tady můžu udělat fotku. No tak to teďka řešit nebudem, ale nějakou fotku potom určitě uděláme. Jo, tady si takhle můžeš dát i vlasy, jo, třeba. No tak to je teda fakt strašný, jako to je. Oh my god. Jo, tady si můžu dát ještě masku. What the hell, co se to tady sakra děje? No takže tady si můžete vyhrát s tím, abyste... Teďka bych si měl dát nějak čarodějnický klobouk, ale to taky úplně nefunguje. No to je jedno, tady si můžete udělat úplně nádhernou kouzelnickou fotku. Nebo si tady můžete dát i brýle, jestli to bude fungovat. Aha, vidíte, že si tady můžu dát brýle, úplně super. Dobré, ale fotky teďka řešit nebudem. Potom tady máme teda vaši hůlku a váš dům, neboli kolej na Bradavicích. A potom profesi. Profesi si teda bohužel vybrat nemohu. House. Budeme Slytherin, nebo Gryffindor, nebo Hufflepuff, anebo Havraspár, neboli Ravenclaw. No a tady tohle to je na tom hodně velká sranda. V jaké koleji asi bych byl, co na mě nejlépe sedí, co nejlíp sedí na moje kamarády. Už jsme takhle dlouho měli diskuze. Ty jsi Havraspáru, ty jsi úplně jasný, ty jsi úplně jasný Hufflepuff, ty jsi Zmiozel, no a třeba princezna, ten je úplně jasný Nebelvír. Takže jako už tady tyhle ty diskuze s kámošema jsem měl docela nadlouho. Prostě, a kam bys mě zařadil? No já bych tě zařadil tam a tam, no ty jsi jasný tady tenhle ten. No, já taky mám jakoby kolej, kam bych se nejradši sám zařadil, kde bych se rád viděl. Ale vzhledem tomu, že do těchto kolejí přece vždycky rozřazoval moudrý klobouk a nevybíral si to člověk sám, takže já se zeptám vás, protože vy budete můj moudrý klobouk. Do které koleje byste mě zařadili?
Napište dolů do komentářů, možná i proč a hlavně v jaké koleji vy byste se viděli. Já to potom všechno spočítám a vy, můj moudrý klobouku, rozhodnete, do které koleje. Já se teda nakonec připojím. Doufám, že to odhadnete správně a jsem na to fakt zvědavej, kam mě moudrý klobouk zařadí. No a poslední věc, tady máme teda hůlku, kterou si můžeme vytvořit teďka sami. Takže tady si můžeme vybrat nějaké dřevo, červený dub, sykamor, nebo volnat. Sykamor byl přece profesor v Pokémonech. Fir, large, houghton, ebony, cherry, chestnut, volnat, ash, apple, cider, breech, blackthorn. Tak víte co? Mně se nejvíc líbí černý trn, takže si vezmeme blackthorn. Potom jako core, jako střed hůlky, můžeme mít samozřejmě žlázu z dračího srdce, anebo kousek z hřivy jednorožce, anebo fénixové pírko. Tak já si myslím, že já si zasloužím fénixové pírko, nebo že to také mně sedí. A tady si potom můžeme dát flexibilní, že úplně super springy, jo, že bude úplně lítat, anebo že bude až brittle, že se bude úplně rozpadat, nebo že bude pevná, tak já si dám, že bude neohnutelná. Jo? Tak já budu mít svoji neohnutelnou hůlku. A jak bude dlouhá? 12 inčů, to jsou inče. Inč je přibližně 2,5 cm, 2,2 cm nebo tak nějak. No takže 20 cm hůlku, to je docela velká potvora, ne? Takhle. Tak víte co? Já si dám 11 a 3 čtvrtě. Ne, to je moc. Já si dám 10 a 1 čtvrtina. Takhle bude dlouhá moje hůlka. Takže tralalala, šalalala, výborně, máme novou hůlku. A je tady. Takže máme blackthorn fénixovou 10,1 čtvrtina neohybatelnou hůlku. No a teďka, jak je to s tím povoláním? To je v podstatě jakoby tým v Pokémonech, akorát to není úplně tým, ale je to prostě tvoje povolání, že jo, co budeš. Takže je tam Bystrozor, je tam Profesor a je tam potom Zoomák. Takže Bystrozor, to je například Harry. Harry je prostě Bystrozor a všichni takoví ti velcí kouzelničtí bojovníci a detektivové a tak dále, to byli vždycky Bystrozoři. Profesoři, to je třeba profesorka McGonagallová, nebo Brumbal, nebo tady tihleti frajeři. A potom zoomágové, tak to je například Hagrid, i když ten není moc mák, ten je spíš jenom zoolog. No ale pokud jste sledovali ty nové filmy Harryho Pottera, ty magické bestie, kde je najít, tak tam ta hlavní postava, ten Scamander, tak to byl zoomák. No a teďka, jak se liší? Tak, Bystrozorové jsou prostě jenom útok, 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 moc toho nevydrží, ale dávají největší pecky ve hře. Potom tam jsou Profesorové, ti jsou jakoby taky útočně zaměření, ale s tím, že můžou jakoby zakouzlit ještě podpůrná kouzla pro všechny ostatní v partě. Takže pokud se chcete zaměřit na takové hraní s více lidma a na nějaké raidování a tak dál a chcete být přínosem a chcete být někdo, o kom řeknou prostě, jo, tebe chceme do party, protože ty nám můžeš pomoct, tak přesně tady tohle to dělá profesor. No a potom, pokud chcete být zoomák, tak ten dává jakoby nejméně damage z těch tří, ale furt jako dává dostatečný damage, že ho můžete hrát normálně. No ale zoomák má jakoby největší fintu, že to je jakoby tank a healer, že to je jakoby ten, co nejvíc vydrží, ten, co dokáže léčit ostatní a prostě bude to, si myslím, takovej jeden důležitý člověk v každý partě. Že každá parta by měla mít třeba 10 lidí, tak si myslím, že 7 by mělo být Bystrozorů, 2 by měli být profesoři a jeden třeba zoomák. A nebo jako, chápete, třeba 5 Bystrozorů, 3 profesorové a 2 zoomágové. Tady tihleti budou jakoby sakra důležití a jsou takový hrozně unikátní. I přesto, že dávají jakoby nejmín damage, tak to jsou takový jakoby nejdůležitější, protože všechny ostatní můžou poléčit, můžou prostě vydržet, když na ně někdo bude útočit, prostě jsou to takový ti největší frajeři, i když dávají nejmín damage. Takže co budu já? No to ještě nevím. Mně se tady objevila medová voda, to nic, ale žádná foundable, takže ten level 6 prostě neudělám, tak do další epizody si asi budu muset vybrat nějaké povolání. Do další epizody. Bude vůbec nějaká další epizoda? O tom rozhodnete přece vy. No a teďka to nejdůležitější. Stojí to za to? Je to sranda hrát? Nebo to bude zase nějaká nedodělaná hra? Nebo jak já to vidím?
No, když jsem se na to koukal úplně ze začátku na první videa, tak mi to přišlo takové úplně... Co? Proč? No, takže... Tak, to byla nějaká moje první jakoby představa o té hře, že nebude asi nějak moc dobrá. Ale co je na této hře perfektní? Pamatujete si, když jste poprvé zapli Pokémon GO, jak všechno bylo nové, jak každý Pokémon pro vás byl unikátní a jak jste jenom tak chodili po venku prostě s kamarádama, žádné raidy, žádné eventy, nic, prostě jste šli ven, jenom abyste byli prostě s lidma v parku v největší pohodě a prostě všechno pro vás bylo super nové a zajdem si tam pro to a zajdem si tam a toho ještě nemám a tady mě chybí candy a tak dále a tak dále. Teďka co se týče Pokémonu, tak pro většině z nás už je to takový, všechno mám, nic nepotřebuju, to, co mi chybí, se stejně nespavnuje, čekám jenom na nějaký event, ten event je stejně o ničem a čekám, až budou noví Pokémoni a těch stejně Niantic vydá málo a tady je nový Shiny a ten se mi stejně nepodaří chytit, jo? Třeba většina z nás už je u těch Pokémonů tak jakože unavená, lépe bych to asi popsat nemohl. No tak, Harry Potter je přesně ten začátek Pokémonu. Teďka, když to zapnete, je to všechno nový, všechno prostě pro vás bude úplně, o, to chci, o, co to dělá, a jak se tady v tomhle to mám vyznat, a co jsou raidy, co jsou pevnosti, kam zajít, tady si zkusím dát nějakou kitku, zvládnu to se tam vrátit za 4 hodinky, no možná, ježišmarja, toto jsem ještě neviděl, a nové povolání, a tady si dám něco, a mám nové kouzlo, a tam někoho můžu poléčit, a pojďme zkusit prostě tamto, toto, takže já bych to viděl takto. Pokud vás baví ty AR hry, nebo pokud vás hlavně baví Pokémoni, tak si to klidně nainstalujte spolu s Pokémonama a občas si to zapněte. Jo, ono Pokémoni jsou třeba lepší, ale Harry Potter vás určitě minimálně na týden, na dva zabaví docela dost a myslím si, že hra, která vás donutí jít ven, u které budete mít srandu a fakt vás bude bavit minimálně 2 týdny, tak stojí za to. Přece jenom, co si budem povídat, když si koupíš nějakou videohru na komp za těžký prachy, tak ji dohraješ za 3 hodinky a nemáš tam co dělat a stejně tě to ani pořádně nebavilo. Tady si užiješ mega mega srandy a na hrozně dlouho, tak samo jak s Pokémonama. A jak tě to přestane bavit, tak Pokémoni na tebe budou čekat. A nebo to samozřejmě, jako já, můžeš hrát obojí. Možná ještě jedna důležitá věc, která stojí za zmínku, je to, že tentokrát tuto hru nedělal čistě Niantic, ale Wizards Unite byl vytvořený ve spolupráci s herním studiem Portkey Games. Takže už zatím budou stát nějací lidi, kteří mají nějaké zkušenosti s tím, jak vytvářet nějaké hry. A to si myslím, že je sakra, sakra důležité. Takže lidičky, dneska toho máme hrozně moc, tak se puste do psaní. Co si o tom myslíte? Jaká je vaše profese? Jste taky zoomák? No říkám taky zoomák, možná teda já budu zoomák. A nebo jsi profesor nebo bystrozor. A hlavně, buďte mým moudrým kloboukem a prozraďte mi, do které koleje mě zařadíte. A ještě takhle nakonec vám dám jednu radu. V nastavení hry si zapněte Download All Assets. Ono vám to stáhne asi 3 giga dat. Ale potom už vám to nebude žrát žádné data, když budete venku. Někde na Wi-Fi si to stáhněte a potom venku už to bude žrát data stejně jako Pokémon GO. Teďka spousta lidí si stěžuje, ježišimarja, já jsem byl hodinku venku a sežralo mi to 0,5 giga dat, no protože ono se to furt snaží stahovat ty nové věci, které vy potkáváte. Když si to na Wi-Fi stáhneš dopředu, tak potom ti to data žrát nebude. Takže čarodějové, magičky, kouzelníci a zoomágové, mějte se moc krásně. Pište básně a já se s vámi uvidím zase příště v další epizodě Pokémon GO zprávy. Takže v sobotu. Čau zatím.